Ahoj všichni, vítejte v garáži. Moje jméno je Martin a v dnešním díle se společně podíváme na další kousek, který jsem si přinesl z Kentauru. Tentokrát se jedná o zalamovací vzduchovou pušku od tureckého výrobce Hatsan a jedná se o model Zada v ráži 5,5 mm. Pojďme se na to podívat. Tak. Papírová krabice, jak jinak. Návody. Tady je záručák a varování, abyste tím nestříleli na prázdno, abyste si to nezničili, to dáme stranou. Tak, tady máme pušku, nějaká vycpáčka výstelka, puška je v igelitu, Zada je v igelitu, to dáme stranou. Krabici, sundáme to z igelitu. Tak se ukaž. Tak tahle ta zalamovací vzduchovka funguje na klasickém principu pružiny a pístu, takže ověřená klasika. První věc, která vás samozřejmě zaujme, tak je tahle ta parádní pažba. Vy máte pocit, že tady máte útočnou pušku a ne vzduchovku za pár tisíc. Dobře se to drží, ta pažbička je taky moc příjemná, tady je to hezky takový uzounký a ta povrchovka je taková hrubá, takže vám potom ta ruka nebude vůbec klouzat. Ta pažbička, nebo ta pažba jako taková vypadá taky parádně s tady tím žebrováním. Ta bodka je taková měkoučka a myslím si, že je to moc příjemný. Bonus téhletý pažby je samozřejmě tady 22 mm vývr lišta a taky 11 mm klasická lišta, takže vy si tady můžete dát jak kolimátor, tak taky nějakou optiku. Mířidla jsou tady klasická truglo mířidla, taky perfektně nastavitelná, jak výškově, tak stranově. Na hlavně máte tlumič hluků vestavěný a tady ta celá hlaveň je zalitá v polymeru, což je taky super výhoda, protože když budete mít třeba spocené ruce a budete natahovat tu pušku, tak zkrátka ten váš pot nebude na ten kov agresivně působit. Důležitá věc je samozřejmě automatická pojistka, při zalomení se vám ta zbraň zajistí, my už to tady u Hatsanu známe u těch pušek a takhle palcem to odjistíte předtím, než budete chtít stisknout spoušť. A spoušť je tady taky perfektně nastavitelná, jak délka chodu spouště, tak také její tuhost. Jak jsem říkal, ta bodka je strašně příjemná a ta puška působí jako fakt cool. No tak si řekneme něco k základním údajům. Ráže 5,5 mm, výkon až 28 joulů, úsťová rychlost zhruba 245 metrů za sekundu, hmotnost 2600 gramů a délka hlavně 370 mm. No, já si myslím, že za málo peněz hodně muziky, no, tak jo, tak to jdeme vyzkoušet. Tak, Zada, jdeme na to. Ta pažbička je prostě uší, jinak se to drží, ale to natahování je taky prostě fajn. Jako u všech tady těch pušek, co jsem měl, jako Striker Edge a tak podobně, pojistka. Tyjo, ale možná je na mě moc vysoko ta lícnice. Bych se dostal k správnému namíření. A je teda docela ostrá do pusy. Zkusíme druhou ránu. Super. Třetí. A zkusím ještě jednu. Takhle. Šups. A prší. Paráda. Za mě dobrý, ale nesmí pršet. Tak co? Zada. Líbí? Nelíbí? Líbí. Každopádně navštivte web KentaurZbraně.cz a tam si vybere úplně každý. Já vám děkuji za sledování dnešního videa, dávejte odběry, lajky a klidně do komentářů napište, co byste příště chtěli vidět v akci. Mějte se moc hezky. Zdarec!